jsme ve vesničce Obora mezi Cerhonicema, Radomicema a Miroticema. A je tu jenom asi 8 stálých obyvatel. Dokonce sem jezdí i pojízdná prodejna, ale to je vedlejší. Je tady krásný, starý agrární symbol, zelený čtyřlístek. Býval to už za první republiky agrární symbol. Za komunistů zdejší majitelé Řehozovi byli kvůli tomu vytrvale šikanovaný a vytrvale ten čtyřlístek každý rok hezky zeleně obnovovali bez ohledu na režim. Takže teď máme trošku zadosti učinění. Odtud pochází moje maminka, tak říká máme, že to tady může takhle nadále být. Tohle to je kaplička, která je docela raritou. Nechali ji tady vystavět, jak tehdy z láskou byl místníma titulován náš pan kníže, čili říká se tomu Schwarzenberská kaplička. Byla docela volená hezky, jednak, že zapadá do krajiny a taky, že je to ve stylu tom staročeským s určitou citlivostí. A je ta kaplička něčím raritní. Je tady řada nebo několik desítek vymalovaných a docela krásně, bez nějaký snobské stylizace, vymalovaných druhů zvířat. Jsou tady dokonce i 3 pejskové, věrně podle předlohy. 2 z nich jsem dokonce, dá se říct, osobně znal, protože jsou ze zdejšího statku pana knížete. Ty jsem chodili, nevím, jestli se na sebe dívat, ale tehdy si pan kníže povolal známého psího portrétistu ze Švýcarska, aby mu jeho 3 pejsky z jeho statku portrétoval a myslím, že se to velice hezky podařilo. Takže je to kaplička, která má určitý hezký poslání. Věřící by v tom mohli vidět oslavu díla Božího, čili Bůh stvořil i spoustu zvířat, na to se často v církevních kruzích zapomíná. Úžasný kámen, který je na místě oltářiště, podle některých senzibilů je velice energeticky příjemně nabitý a může si tu případně každý udělat svoje místo pro svou třeba podbožnost, meditaci, koncentraci podle svýho. Jinak je to kaplička velice neznámá. Je na opačné hrázi rybníka, který taky pan kníže tady založil. Sice než tu byl rybník, chodil jsem sem rád na křemenáče, byla tu hezká krajina, ale rád mu to odpustím, protože každý rybník je dneska zapotřebí.